pozdrav pán Bůh. Že je to pravda. Co je pravda? Že už je tady. Kdo? Houser. Ajej, tak honem do postele. Ale ne, placku. Bramborovou. Ksenovou. Studený obklad. Ale ne, ksenovou placku. V kočičí kůži. Ne. Rychle do postele. Prancovku. Ne. Horké mléko. Ne. Slivovici. Ne. Vlastně jo. Slivovici jo. Slivovici jo. Pane Popiel, přineste rychle zahřívací láhev od kočího. Ano, prosím. Hač! No, tak. No a kde je ta slivovice? A podívejme se. Na co, když tam nic není? Bože, to je neopatrnost. Tak. No tak pozdrav pán Bůh. Hač! No, ale...